Zdravím vás, super kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dnes to bude jubilejní 60. díl mého seriálu, který se jmenuje Strojům, na kterých se mi podařilo získat 3 vítězné znaky. Pokud nevíte, co jsou vítězné znaky, jsou to tady tyhle ty značky na děle a to, o čem to celé, jak se získávají, proč jsou, jestli se to maže na chleba a tak dále, to se dozvíte. Pokud se podíváte na mé video, najdete ho opět v popisku každého mého videa, jak na vítězné znaky. A dnes, protože to je 60. pokračování, 60. tank, na kterém se mi podařilo získat 3 vítězné znaky, tak jsem chtěl něco opravdu svátečního. A proč nezahrát na takovou tu, řekněme, patriotickou vlnu, nebo strunu spíše. A totiž ukážeme si perfektní československý střední šestkový tank s názvem Škoda T25. Šestkovou škodovku by měl mít, troufnu si říci, v garáži každý tankista, protože je to opravdu famózní stroj, zábavný, zároveň i poměrně smrtící. Má to zásobníček, perfektní zásobníček se 110 poškození na výstřel, máte 3 granáty, to znamená 330 na ten zásobník dáte. A co je na tomhle stroji skvělé, nebo na tomhle zásobníku, že ten interklip mezi těmi náboji, mezi těmi granáty je 1,33 sekundy, takže velmi rychle vyprodukujete celý ten zásobník a pak můžete zase zajet a pěkně si nabít. Přičemž v základu je to nějakých 7,6 sekundy, jak dlouho tedy nabíjí tady tato škodovka. A pak můžete zase vyrazit a rozdávat poškození jak na běžícím páse. Navíc je to rychlé. A samozřejmě i papírové, to s tím souvisí, ale 60 km směrem vpřed, to je prostě paráda. No a můžete takhle prudit hlavně samozřejmě papírové tanky, 132 penny se základní municí samozřejmě neslibuje, že budete probíjet nějaké KV3, KV4, no jak na běžícím páse, to asi ne. Vy si musíte hledat tu příležitost, ale ona nakonec přijde. Tam mám pocit, že mě netrefil ten Leo, ale nevadí. Samozřejmě Artiny, ty vás milují. Jinak, kdo se chce podívat na nějaké bližší povídání o tomhle stroji, tak mou recenzi najde buď to v popisku tohle videa, pokud jsem to nezapomněl, anebo zkrátka vyhledejte superkravaťák recenze Škoda T25. No, tenhle ten stroj samozřejmě nedisponuje nějakým extra velkým dohledem, 360 metrů, s tím až zase tolik nevykouzlíte a vidíte, že musíte také dotáhnout na tu vzdálenost, kdybych si s tím dal práci, nebyl takový lajdák, tak už jsem to IKVčko mohl dávno pěkně spapat. Jak se mi dělali ty 3 vítězné znaky na tomhle stroji, já musím říct, že nebudu říkat těžce, lehce, já budu říkat zábavně, skutečně zábavně, téměř co bitva, to velká sranda, velká zábava a bylo to, jak říkám, ohledání příležitosti, no ale vy si tu příležitost nakonec vždycky najdete, nebo téměř vždycky najdete, právě díky té rychlosti a díky tomu, že se vám třeba vyplatí dostat jednu ránu od nějakého nezbeníka za 100, 110, a nebo si najít Emila a kdybych mířil, tak už mohlo být po něm. Já čekám, jestli vystřelí ještě jednou, mezi tím si nabí, a nebo jestli mi nebude věnovat pozornost, tak mu tam plácnu jednu, druhou, třetí. A bohužel jsem ten poslední roll dal skutečně malý, jenom 97, takže to ještě přežil. No a bohužel mě tady Steyr trefil a já jsem ho cinknul, jak je to možné. No vidíte, že ve vodku je možné všechno, ale mám za tu nepřátelskou škodovku ještě spod, plus za toho Steyra, takže plus minus se to asi vyplatilo. Samozřejmě tady tenhle ten stroj má určité nároky, není to tak, že by s ním stačilo občas jako dát 2 klipy za bitvu a byli jste v chillu, že budete mít za chvilku 3 značky, musíte se samozřejmě trošičku otáčet, ale jak říkám, není to nějaké takové tragicky prostě otravné. Vy prostě víte, že s tímhle strojem jste schopni vyprodukovat to poškození poměrně solidně a když nebudete to hrát jako Jantar, jako já v tomhletom případě proti tomu Steyrovi, kdy jsem si nechal úplně zbytečně dát za 282, mimochodem to je jako pěkný roll no, od něj, tak samozřejmě můžete být úspěšní. Já teď už nemám moc hápek, takže
stroje jako T-29, ty mě mohou slupnout na ránu, samozřejmě nazhor ne, a zvlášť když na mě kouká jenom takhle bokem a ten zásobník prostě, ta rychlost, z jakou vyplácám tady 350 na poškození je parádní. Je to 8-9 a v sedmičkové matchmakingu já si samozřejmě nemůžu dvakrát vyskakovat, ale na koho si můžu vyskakovat, tak je určitě AMDčko. Já se tady jako schovám a počkám si, on si tady najede na toho Emila, který je AFK, no a já už do něj mohu plácat jeden granát, za druhým stačili dva a je to vyřešeno. Vidíte, že i při tom markování já jsem tu nejel full gold, což by řada lidí neocenila, řekla by si, že to je bláznoství, ale prostě kravaťák je v tomhle spořílek a tak ani prostě při tom markování takového tanku prostě do toho full goldu nejde. Ale Steyrovi bych se rád pomstil a to jde skvěle s tímhle strojem, protože než on se otočí, tak už je dávno v garáži. Teď jenom nedostat od té IS-2 a od Artiny. Vidíte, že Artinka se mířila, já jsem měl za ní spot. Už tam nestihnu dát tu jednu ránu, ale u té škodovky to vůbec nevadí, protože vy si skutečně za chviličku nabijete a můžete pálit znovu. Bohužel jsem tam netrefil tu M44, nevadí, ta druhá už je někde pryč, takže znovu přebím a jedu si pro Artinky. T29 není úplně tank, který bych chtěl potkat, jak říkám, při 317 hápkách opravdu ne. IS-2 to je ještě horší. Takže já si to nejdu sníst ty Artiny, už teď mám nějakých 2700, 2800 kombinovaného poškození, víte, že M44 to nestihla, dole jsem ji rychle přebím. No a pak jsem si nevšiml, že jsem si přebil na gold, což je trošku nepříjemné, protože pak bych třeba tu M44 nějak cinknul nebo něco a mohl bych se dostat do problému. Tak už jsem si toho všiml, APčka nasazena a jedeme. Artina tady, no a co udělám v takovéhle chvíli? Já samozřejmě to budu hrát safe a totiž jenom stačí, když té Artiny vykukuje maličko, já nepotřebuju od ní, aby se mi ukázala celá. Pátý kill. Už teď by to mělo být jasné, tyhle ty hry vás se škrovkou rozumně posouvají na těch procentech na děle poměrně solidně vpřed. No a doufal jsem, že bych tady ještě mohl třeba nějaký ten jeden klip pro jistotu vyplácat buď do té T29, která je pořád na kopci, ale už nemá moc hápek, takže to mě trošičku zklamalo. No a ještě ta IS-2, ta by mohla mít řekněme těch 500, 550 hápek, to by ještě mohlo být. A jeden nikdy neví, bohužel naše T25/2 už to kepla, ale víceméně jsem si byl jist, že třetí vítězný znak na škodovce je doma. Většinou tu tundru moc nemusím, ale tentokrát se to povedlo a navíc, když jsou ty tři vítězné znaky, když ten třetí značek přidáte, tak je fajn mít ještě nějakou takovou opravdu pěknou bitu a myslím si, že tady se mohu za to pochválit. Nakonec tankista hrdina pro škodovku T25, tři vítězné znaky, respektive 6 proužků, pak tady máme ještě paskučo medaily za ty zničené Artiny a velkou ráži, což si myslím, že s tímhle papírovým metkem v sedmičkách není vůbec špatný výsledek. Druhá část tabulky 2494 poškození 5 kg a 1302 base expu, takže opravdu slušně jsem si zastřílel a to je přesně co s tímhle s tím strojem jde perfektně. I když jsem tam vytradil minimálně jednou nesmyslně s tím Steyrem, tak i přesto to šlo poměrně pěkně. Vidíte, že ta nepřátelská Artina, tam M44, solidně také nastřílela a bylo to nebezpečné. Nakonec 34 výstřelů, ještě tady mám nějakých 880 asist, to znamená za 7,5 minutky já jsem v sedmičkách s touhle šestkou vyprodukoval nějakých 3300 poškození, to není vůbec zlé. Já za sebe skutečně mohu říct, že jestli nějakou šestku doporučuji, tak je to Škoda T25. V každém ohledu je to skvělé metko a ta zábavnost zase alespoň u mě velmi cení, protože některé ty tanky třeba jsou dobré, ale až tak zábavné nejsou. Tohle to je prostě rychlé, má to ten zásobníček, co víc byste chtěli. Škoda T25 určitě doporučuji, pořiďte. A dočet také perfektní tančík. Takže to je všechno. Napište do komentářů, co vy a Škoda T25, jestli vám se zamlouvá, anebo třeba nezamlouvá ten tank, třeba vám dělal problémy, třeba se vám s ním nedařil. I to je možné, napište do komentářů.
A to je asi tak všechno. Takže díky moc za pozornost. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, zazdílet tohle video nebo dát odběr se zvonkem. To je také perfektní, a nebo se můžete stát členy, hrdými kravaťáky, členy mého kanálu. To mě samozřejmě také potěší. Podrobnosti opět v popisku tohoto videa. Díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů, dalších návodů a recenzí a samozřejmě u 61. dílu tří vítězných znaků uvidíme, s jakým tankem vstoupím do té 7. desítky. Tak jo, to je vše, díky, mějte se.